Chcete zajít na muziku? Nenašli jste nic zajímavého? Nebo si nedokážete vybrat? Nevadí, jsem tu já, Aleš. Neustále sleduju programy všech hudebních klubů a hudebních hospod v Praze a okolí a vybírám sám pro sebe a pro vás koncerty, které bychom si neměli nechat ujít. Je tady další pankulturní přehled a tenhle týden se hodně urodilo, takže honem na to, ať to všechno stihnem dřív, než vám to pustí další reklamu. V pondělí 5.2. můžete zajít na kapelu Soul Sisters do Agarty. Můžete si tak poslechnout nejslavnější hity Stevieho Wondera, Arety Franklin a dalších interpretů v originálním podání z prvky jazzu, latiny a soulu. Úterý 6.2. Majerovy brzdové tabulky. Kapela, kterou znám řadu let a nikdy jsem je vlastně neviděl naživo. Měl bych to napravit. Hudba na pomezí folku, roku, asi půjdu. Majerovy brzdové tabulky, Malostranská beseda. Pokud dáváte přednost hodně nezávislé alternativě, tak můžete zajít na koncert Tour Guide Barbie a Archieho Nobla v Kafé v lese. Středa 7. února. Na zuby nechty nechoďte k vodopádům, ale do klubu Kamina Boat. V klubu Modrá opice 3 metalové party. Helldrifter, německý death metal, Nihilo, švýcarský death metal a Impiety, singapurský trash black death metal. Jazzový fajnšmekry bych pozval do divadla Hibernia na koncert dua Avishai Cohen a Makoto Ozone. Kontrabas, klavír, pure jazz, masakr. Pokud dáváte přednost zpívaným písničkám, zajděte do Malostranské besedy. Hrajou kapely Mars a Na boso. Kapelu Mars vřele doporučuju. Hrajou tam samý skvělí muzikanti. Zpívá uhrančivá Markéta Zdeňková. Na trombóni doprovází a zpívá neuvěřitelný Štěpán Janoušek. Na kytaru hraje Dalibor Hrubeš, na bas kytaru Miloš Klápště, o kterém jsme tady mluvili minulý týden, a na bicí Vítězslav Patočka. Jsou to hrozně milý písničky a děje se tam strašně moc muziky. Mars a Na boso v Malostranské besedě. Čtvrtek 8.2. Konečně se dostáváme k tomu, proč mám dneska kravatu? Protože bude svátek všech pankáčů. I těch, na kterých to poznáte na první pohled. I nás, zastydlejch. Co nám tam někde vevnitř tluče to punkový srdíčko. Ale holt jinak žijeme takový ty konformní, spořádaný, korporátní životy. Plexis slaví 40 let. A i když už s námi bohužel není Petr Hošek, pojďme si to tam užít. Plexis 40, Lucerna Music Bar, ve čtvrtek 8.2. Dost živou bude ale asi i v Jazz Doku, kde hraje Ester Kočičková a Moody Cat Band. V Kaštanu hrajou moji oblíbení OTK a 3 akordy. Na Slamníku bude zajímavý art punk, Kino Jana Nerudy, divočina. A u vystřeleného voka Letouni Soumraku. V pátek 9.2. klubu 007 na Strahově, Street Punk Ska, Los Fastidios a The Publers. Na Slamníku hrajou 3 kapely, Zajetí kouře, Haunebucvaj a Sakrastik. V paláci Akropolis vystoupí Tornádo Lů. V Rock Cafe bude jaký super večírek. 4 kapely, NVU, nepřichází v úvahu, Street Machine, Confront a Incoast pana Broučka. A v klubu Modrá opice se koná opravdu podivný vánoční večírek. Můžete se těšit na Kamafutru a kabaret doktora Caligariho. Já vlastně nevím, jak to popsat. Je to ujetý, je to vtipný, je to chytrý. A bude to dobrý mejdan. A sobota 10.2. je taky nabušená spoustou zajímavý muziky. Dramaturgové v Chapeau Rouge pozvali moravský kapely, který tady v Praze tak často nevidíte. Sunset Trail, Metalcore, Rebees, Punk Rock, Empty Hall of Fame, Hardcore a Jiří Drtil akusticky. Moc zajímavá akce je i ve Futuru. Dánští Sequestrum a Sněď. Dočetl jsem se ale, že to vlastně bude malej festák. Až těch kapel vystoupí 7. V hospodě Brouk, dost dobrý death metal, kapela Kanum. V klubu 007, na Strahově, 3 hlasitý kapely, Overcharge,
italský metalpunk, Antigen, Krust, punk, Ergofobia, německý Krust. A v klubu Modrá opice už od 5 hodin akce nazvaná Punk bude a postupně vystoupí kapely Roztrhlej dedáč, punk, Neshodný díl, punk, Rumble Ensemble, punk, Nízká úroveň, ska punk, Korupce, punk, trash, Oslis, hardcore punk a Píchlá duše, punk. Ale jestli je na vás 7 kapel moc, můžete na One Man Show do klubu Žižkov Šiška, kde zahraje Justin Lavaš. No a v neděli 11. února nemůžeme tenhle týden zakončit jinde, než v Jazz Doku na koncertě Bohemia After Dark. Hrajou 40. 50. léta, bebop, hardbop, uvidíte samý skvělý senzační muzikanty. Zdravé jádro tvoří bubeník, kapelník Ben Haig, saxofonista Andy Schofield, saxofonista Ocean Roberts, na kytaru hraje skvělej Libor Šmoldas, na kontrabas Taras Vološčuk, na trumpetu fenomenální Martin Júzl, na klavír Stanislav Mácha. Kapela někdy hraje čistě instrumentálně, ale někdy se vokálních partů ujme fenomenální Alice Bauer. A jelikož to bude neděle a Jazz Dog, je dost možný, že uvidíme i nějaký další zajímavý spoluhráče jako hosty. Myslím, že máme vy i já z čeho vybírat a doufám, že se na nějaké té muzice spolu potkáme. Přeju vám hezký hudební týden. A prohlídnout programy... Teď tam ještě hraje ta bába. Kde je? Proč to nehraje? Ty vole, to je hodin. No.